Jánošík, vole. Ještě jedno, hej, Milan, na krev. Dobrý. Říkej na krev. Na krev, vole. Jedeme, dvoufázovej. Řepy, nahoru dolů, jedu. Kundo, dělej, vole. Dělej kliky, vole. Na půlku. Nahoru dolů, na půlku, vole, zmírněnej, vole, jedu. Dělej, vole. Zadra, vole, dělej, vole, tady sedí jak vidra, vole. Zadra, tady sedí jak vidra, vole. Nahoru dolů, dvoufázovej, vole, jedu na ty ruce, vole. Ty kundo, jinej, vole. Zadra, vole. Dvoufázovej, vole, chaloupka, vole, tady mám Československo. Na koho děláš Československo? Ne, všim, nejsem vole. Já spadám, vole. Já zabírám krámu, já mám vyprodáno. Já mám vyprodáno už. Lístky nejsou, vole, do kina, vole. Ne. Má. No, vole, přijde, vole. Na krev. Já krev, jedu, vole, na ty nohy, vole. Zajrosí. Zaslí. Zaslí to, ty kundo, vole. Hej, to na kurku, a vyšší. Jdeme spát, ty čuda. Jsme dělali, vole. Dá si do peďáku, vole. Tě vyšukají, vole, židní, vole. A ty běž na školu vůbec se. Šašku. Já chodíš na školu, ty žašku. Já chodím, vole, do toho, vole. Praha, vole, Karla univerzita, vole. Že mám už dva za sebou. Kámo, univerzita, Tohle, Ty jsi absolvent, budeš jen udělat ekonomický fakulty. Ekonomická fakulta Ostrava, vole. Milan má, vole, 1965, vole. ekonomický fakulty 2005, vole, má za sebou už. To má 1965. Co tobě to říká, ekonomická fakulta Ostrava, vole? Říkej na krev, vole. Jsem rubal dole, vole. Počkej. Na krev, vole. Krev a pot. Sokere z Andreje. No, Žandre Minč. po cigánsku neuspráváš. Andrej Minč, vole. Ne, vole. Zakopím rádiovku a spadává. Ale mi necháš, vole, stehno. Tu rádiovku mi necháš domů. Počkej, ty si jmenuješ příjmení stehno. Jo, stehno Pepeč. On se jmenuje stehno, já se jmenuji Paštíka, vole. Pepe, stehno, Pepe. On se jmenuje, on se jmenuje Pepo, stehno, Paštíka, vole. Pepo a stehno, vole, PSP, víš, jo. Pepa, vole, stehno, Paštíka, vole. No, tu máš PS, PS. Prej si okrat, už jsem slyšel. Ty píču, vole, kolik jsi krát tohle. Já. Ty jdeš píču a šoupej nohama, vole. Kolikka, vole. Ty jdeš píču a šoupej nohama, vole. Je, Ešus. S kým si se bavíš, vole? Ještě dostal 16 vězení, vole, letu, vole. Počujem, ale jáchou. Tě roztanu sandáty, vole. Říkej, Halka, ty se vlastně jmenuješ? říkej nějaký bohužský keci úplně. Halka, vole. Tak papír odsekaný, tě zahodím sirkys, vole, nesadíme. Halka, hoď si hodím papír odsekaný, vole. To jo, ale víš, tady za koupole najít ostu. Ty bys tady za koubule, ale chtěl bys se švole tam na Dolní Teplice, vole, něco, vole, 120, vole. Kde ty bydlíš, chaloupka, vole? Doma, vole. No, ty myslíš, že bydlíš na Dolních, vole? 120. Ty frajer, vole. Nebydlíš, vole, Dolní 120, vole. To určitě, vole. No, to zavolá kolik. 312. No, tak hodný 312, veď, zavolám policajti je vystihujou, vole. Chaloupka, vole, to, jako, vole, co ty máš za problémy na Dolních, vole? No, hlavně jsem slyšel, že Katrina ti seštípal tu trávu, vole, co jsi měl dole. To je Katrina, vole, co rajš, jo? Ty Katrina.